Kdo je nejlepší křídelník na světě? Na to se podíváme v dnešním videu. A pokud chcete příští týden poslední díl téhle série o útočnících, tak napište do komentářů hashtag Chceme útočníky. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalne Tradičně TV. Desáté místo Hakim Zjech. Marocký křídelník už před pár měsíci oficiálně potvrdil letní stěhování, když ho z nizozemského Ajaxu vykoupila londýnská Chelsea. Stál 40 milionů euro, ale vzhledem k tomu, že už několik let převyšuje holandskou ligu, tak je to. Dalo by se říct rozumný krok. I letos je z znovu nezastavitelný. Sezóna se ani nestačila dohrát a už teďka má 21 asistencí. To je něco absolutně šíleného. Samozřejmě s tím, že v Holandsku se liga dohrávat teda nebude, takže na tomhle čísle skončí, ale i tak v nedohrané sezóně 21 asistencí, to je brutální. K tomu přidal velice slušných 8 střelených branek, takže o produktivitu v Londýně mít strach určitě nemusí. Deváté místo, Jaden Sancho. Další případ fotbalisty, který je letos absolutně nezastavitelný. 17 vstřelených gólů a 19 asistencí to je něco neuvěřitelného. Ve 20 letech předvádět podobné výkony je až mimo realitu, a sám jsem zvědavý, jak na výkony z první poloviny sezóny dokáže navázat teďka po karanténě. Už jsem zachytil první zprávy, že se do tréninku vrátil s nadváhou a není úplně v nejlepší formě, čemuž dopomáhá i fakt, že při restartu Bundesligy byl v derby proti Šalke pouze na lavičce a nastoupil na několik málo posledních minut. Každopádně stále je to mladý kluk, ve kterém dřímá obrovský potenciál a čísel, kterých už letos dosáhl, tak na nějaký podobný mety se drtivá většina fotbalistů nedostane za celou sezónu. Reálně mu chybí tři góly a jedna asistence k tomu, aby mu svítila dvacítka jak při střelených gólech, tak asistencích. Jaký je váš názor na Sancha? Dokáže se jednou dostat třeba na úroveň Messiho nebo mladší verze Ronalda? Dejte mi to vědět do komentářů. Osmé místo Leroy Sané. Celý rok byl zraněný, takže jeho zařazení do tohle žebříčku je hodně diskutabilní, ale já mám v jeho schopnosti takovou důvěru, že jsem mu o jeho zařazení vůbec nepochyboval. Je to speciální fotbalista, který se dokázal nejenom prosadit, ale z mého pohledu byl dokonce nejlepším křídelníkem v nabitém kádru Manchesteru City. Z jeho absence momentálně hodně trpí také kolega Sterling, protože zkrátka mu chybí tahový parťák na druhé straně hřiště. Jako jednu z jeho největších výhod a předností beru týmovou hru. Samozřejmě, Sané je rychlostně fantastický, technicky je také prakticky dokonalý a celkově je to po individuální stránce speciální hráč, ale já v něm vidím primárně týmovýho fotbalistu. I ve slibných příležitostech totiž často hledá spoluhráče, z čehož těžil právě výše zmíněný Sterling nebo případně Agéro. Sedmé místo Rahem Sterling. O něm už tu řeč byla, a přestože šel letos o něco dolů, tak pořád je to pro mě rozdílový hráč. Střelecky pořád velice produktivní, ale trochu mi u něj chybí větší přínos pro tým výjima střelených branek. To se mi právě vždycky líbilo, že mezi ním a Sanem fungovala určitá symbioza a dokonale se doplňovali. Podle mě, když jeden hraje bez druhého, tak to má na oba vliv a ani jednomu to neprospívá. Možná si myslím, že na Sterlinga to má ještě o něco větší vliv, protože co se týče střelných branek, produktivity a výběru místa bez míče, tak v tomhle je Sterling vynikající, ale Sané je zase lepší v té přechodové fázi a tak dále, takže každý dodává něco jiného, ale spolu si myslím, že to můžou být nejlepší křídla na světě. Samostatně to teprve uvidíme. Šesté místo Mohamed Salah, egyptský král a skoro prezident, který minulý rok dovedl Liverpool k vítězství v Lize mistrů a letos je dovede k vítězství v Premier League. Samozřejmě za předpokladu, že se Liga dohraje, což věřím, že ano. Po neúspěšném angažmá v Chelsea byl jeho návrat do Anglie více než stylový. V Liverpoolu si ho dal by se říct okamžitě zamilovali a dodnes na něj nedají dopustit. Stále patří ke klíčovým hráčům, nejlepším křídelníkům na světě a letos zase vstřelil 20 gólů. Na dalších 9 přihrál a sice to není úplná kanonáda jako v prvním ročníku, ale i on má obrovský podíl na spanilé jízdě Liverpoolu. V neposlední řadě je součástí vynikajícího útočného trojzubce, který se skvěle doplňuje. Páté místo, Eden Hazard. Další fotbalista, kterému se letošní ročník tolik nepovedl. Sice na rozdíl od Saného aspoň hrál, ale výkony měly od ideálu hodně, hodně daleko. Navíc teďka i přišlo zranění, takže angažma v madridském reálu pro něj nezačalo úplně pohádkově. Na druhou stranu, za výkony, které předváděl v Chelsea, když prakticky sám rozehrával i zakončoval akce, tak v tomhle žebříčku chybět zkrátka hazard nemůže. Individuálně je to dokonalý fotbalista, ale trochu si pohrávám s myšlenkou, že více než Real by mu vyhovoval možná jiný klub, který nebude úplně tak funkční, a Hazard se bude muset starat o víc věcí. Protože víme, jak to fungovalo v Chelsea. Zkrátka, měl tam možná větší zodpovědnost, ale byl na ní menší tlak. V Madridu po něm chtějí primárně, aby dával góly. Hazard nikdy nebyl vyloženě střelec. On góly vždycky dával, ale nikdy to nebyl vyloženě střelec. V Chelsea mu to vyhovovalo možná právě i díky tomu, že měl větší zodpovědnost. Často hru i tvořil a zároveň nebyl takový tlak na to, aby zkrátka musel dávat každý zápas gól, což Madridu vždycky bude, on přišel jako náhrada za Ronaldo, musí dávat góly. Ale Hazard tohle úplně není a říkali jsme to celou dobu, co byl v Anglii a je to zkrátka mentalitě toho fotbalisty. On zkrátka není golový predátor, jako je Ronaldo, jako je Messi a podobný fotbalist. Samozřejmě má svoji kvalitu, ale je to jiný typ fotbalisty, který se musí využívat trochu jiným způsobem. Dokáže podle vás Hazard navázat na své výkony i v Realu Madrid? Nebo ten tlak nezvládne a z dlouhodobého hlediska v klubu vyhoří a nakonec ho prodají. Dejte mi to vědět do komentářů. Čtvrté místo Huminson. Extrémně pozitivní hráč, kterého snad každý fotbalový fanoušek musí milovat nikdy nevypustí žádný souboj, maká pro tým, teď byl dokonce na vojně, kterou si musel odpikat kvůli státnímu nařízení, ale během karantény to vše zvládl, je zpátky a může zase ničit obránce v Premier League. Je to takový nenápadný fotbalista, o kterém byste neřekli, že patří do světové špičky, ale postupně se každým krokem stále přibližuje, o čemž hovoří i čtvrté místo v tomhle žebříčku a fakt, že skončil před takovými jmény, jako jsou Hazard, Salah nebo Sterling. Třetí místo Sádio Mané. Většina fanoušků možná očekávala, že Salah bude výše, ale já osobně si více cením právě Maného. Jednak má v Liverpoolu složitější úlohu, protože Salah dostává více volnosti, zatímco Mané má více defenzivních úkolů. Ale přestože Salah je produktivnější, tak Mané má podle mě větší přínos pro hru Liverpoolu a bez ní by se hrálo opravdu těžko. Jenom velice složitě si dokážu představit, jak by ho Liverpool mohl nějakým způsobem nahrazovat. Rychlý, technicky šikovný, s vynikající fyzičkou, zkrátka prototyp téměř dokonalého křídelníka. Takhle má vypadat křídelník. Takhle, jaké se na A není to jenom o tom, že je technicky skvělý a tak dále, ale i způsob, jakým maká pro tým, jakým se zapuje do pressingu, to je. To pro mě je to zkrátka symbol dokonalosti. Pro mě je mané vynikající křídelník. Samozřejmě jsou ty hráči, kteří jsou technicky nadanější, kteří jsou v některých situacích lepší, jsou chladnokrevnější a tak dále. Mané má, má problém s tím, že zahazuje šance, ale komplexně si myslím, že je to fotbalista, který si zaslouží být v top třech nejlepších křídlech na světě. Druhé místo, Neymar. Možná znovu fotbalista, který mezi fanoušky nevzbudí nejpozitivnější reakce, podobně jako Pogba, je to totiž velice kontroverzní fotbalista. Ne každý má tyhle fotbalisty rád, ale po individuální stránce mu znovu nikdo nemůže vyčíst, ale vůbec nic. I přes zranění, negativní atmosféru v celém klubu, neustálé řešení jeho přestupu do Barcelony má taková čísla, o kterém se jiným fotbalistům může jenom zdát. 22 zápasů, 18 gólů a 10 asistencí. Samo o sobě je to fantastický úspěch, ale když ještě přihlédneme k tomu, že je celou sezonu atmosféra okolo ní velice negativní, tak to určitě není nic, v čem by se vám hrálo skvěle, v čem by se vám dobře pracovalo, právě naopak. I přesto dokáže podávat vysoce nadstandardní výkony a táhnout celý klub. Zkrátka nejmary speciální fotbalista a zápasy dokáže rozhodovat prakticky sám. První místo Leo Messi. Asi není potřeba představovat nebo nějak obhajovat tohle umístění tohle vítězství Leo je zkrátka jinde. I letos znovu 24 gólů, 16 asistencí, to je prostě úplně jiný svět. A zkrátka Messi je genius, Messi je fantastický fotbalista, unikátní, speciální. A mohl bych tady vyjmenovat dalších 10 superlativ, ale myslím si, že se chápeme dost jasně. Prostě Messi je speciální a jednoznačně číslo jedna mezi křídelníky. A někteří z vás se možná ptáte, proč v tomhle žebříčku není Ronaldo. Já doufám, že aspoň většina z vás se neptá, protože z našich videí a podcastů už vám doufám došlo, že se Ronaldo změnil a už několik let to není křídelník. Křídelník byl, když hrál Manchester United. Křídelník byl na začátku angažmá v Realu Madrid, ale postupně se změnil, stal se z něho útočník, takže v tomhle žebříčku, kde patří křídla, nemá Ronaldo co dělat. Doufám, že to někteří chápou. A kdo to nechápe, tak nevadí. A kdo je nejlepší křídelník na světě podle vás? Dejte mi to vědět do komentářů a klidně mi napište i třeba vaše celý pořadí Top desítku, protože asi nejlepší křídelník tam těžko může o Messi někdo spekulovat. To asi je skoro nereálný. Nebo ne skoro, ale úplně nereálný ale možná nějaký jiný místa, možná někoho byste dali jinýho na druhý místo, dali byste jinou top 5, tak napište mi vaší top 5 nebo i top 10 do komentářů. Zároveň jsem teďka začal vydávat pravidelně i na svém osobním YouTube, tak určitě se na to mrkněte, odkaz máte v popisku pod videem, vidíte, někoho to bude bavit, někoho ne, myslím si, že je to trošku něco jiného, ale mohli byste se tam pobavit. No a naší tvorbu fotbalových videí můžete podpořit připojením do uzavřené skupiny. Odkaz máte v popisku pod tímhle videem. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.